Tak se to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Jste fakt dobrý řidič. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na zeměkouli. No to bych řekl. Máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. No vypadá to, že si na něj vsadil každý. Jo, taky, že vsadil, pane. Skoro každý v naší čtvrti. Myslím, že kdo to auto bude řídit, je taky důležitý. To určitě. No, už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc.